Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva strana dvě, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak se podíváme na první dvojici příkladů pod sebou. 12 plus 5, 5 plus 12. Nejdříve máme vypočítat. 12 znázorním si to je 10 a ještě 2 jednotky, 12 plus 5, plus 1, 2, 3, 4, 5, ale protože je to druhé číslo, tak těch 5 vybarvím. 12 plus 5. 12 plus 5 rovná se 2, plus 5 rovná se 7, 12 plus 5 rovná se 17. No a teďka se podívám na ten druhý příklad ale to je 5 plus 12. Jako kdybych z těchto koleček udělal dominovou kartu, kterou jenom takhle otočím. 5 plus 12. Takže nikde jsem nic nepřidal ani na jedné straně, takže to musí být zase 17. K čemu nám to bude dobré? No k tomu, že když dostaneme příklad, který na první pohled vypadá docela těžce, 4 plus 13, tak si v hlavě to takhle můžu otočit na 13 plus 4, 3 plus 4, 7, 13 plus 4, 17 a já už vím, že 4 plus 13 rovná se 17. Takže na ty další dvojice se můžete podívat s někým, s kamarádem, s maminkou, s tatínkem a zkuste se Pokuste se o to jim vysvětlit, jak spolu souvisejí příklady pod sebou.